Já jsem Maky a vítejte se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady opět máme modlit party a nezměnila jsem si svůj ksicht. Já jsem hacker. Já jsem innocent. Počkej, jak jako, že jsi nezměnila ksicht? Jo, že jsem si chtěla dát už ten zobák pryč, jak máme. Aha, já myslím, jestli jsi s náhodou nechtěla dát nějakou další jako věc, co jsi třeba dostala. Ne, tady se hezky vezmu kojiny. Jinak, kdo nevěděl, tak u Vendy jsem byla furt innocent. Dáš mi prosím čapku? Jo, ty jsi hacker. Sorry. Já bez dělám, jakou čapku ti mám dát? Sakra, teleport. Cože? To. Aha, oni ho dostali. To bylo nějaký rychlý. No právě, taky si říkám. Okej, já si chci dát pryč právě ten ksicht, protože už to tam nechci mít a je to prostě ošklivý. Dobře. Sorry. Nekoukám, že tady dokonce přidal nějaký season pass letní za na 66 dní a stojí to 300 robuxů. Oh. Já jsem si to koupil. Já teda ne, já jsem si teda vzala ten náš klasický ten balíček, jak si dostanete každý den. V podstatě, když se připojíte, aha, bylo tam jenom 20 coinů, takže vlastně v podstatě drobný. Drobný. Hele, jsem party planner. Já jsem innocent. Já jsem měla, minule jsem měla strašnou smůlu na to. Jakože vůbec na všechno hraní a úplně to... Jak to říct? Sralo. Já se ti vůbec nedivím. Já potřebuji nějakou věc. Já hážu. Party, jo? Party sty. Já jsem taky party, teďko. Tak mi dej hlavu. Aha. Pozor! Zabil mě. Půjdu za mnou. Mě zabil. Zmetek. Mě zabil. Počkej. Já myslím, že bychom vyhráli, tak nic. Jo, ne, hele, jste dva, takže byste to asi teoreticky mohli vyhrát. Sakra, no tak ne. Dobře, my jsou dva murdři totiž, no. A já bych si chtěla pořídit. Co? Ocean box. Ocean box, jo. Co zůstala? Ještě jsem si to nedávala nic. I takhle, já myslím, že už něco. Summer box, to jsi vlastně kupoval ty minule. Summer box, tady. Jo, a pak ještě fairy, no, fairy. Hele, to se mi možná líbí víc. Mně se líbí ten nožík s tím žalokem. Mně se strašně líbí. Já jsem dostala nůž. Já jsem dostala i nůž. A o můj bože, čuč na něj. Čekej. Já ho dostal! Co máš? Nůž. Stůj. Mám na zádech. Zajímavý. Hele, počkej, koukej, co mám, vidíš, že je to žalka. Vidíš jo? Jo, vidím a moc se mi to líbí. Jo, právě takový žraločí mečík, mně se líbí, sorry. Mám lepší. Já jsem šerif. Já taky. Jo. Oh, takže jsme duo šerifů. Jo. Dáme si fotku s oba dva pistolky. Když mě najdeš. Já jsem vedle tebe. Aha. Počkej, hop, vyskáš tam nahoru? Ne, počkej. Jeho můžeš zabít? Jo, můžeš. Jo. Bacha, murdr! Sakra! Ty bogo! To se nám moc nepodařilo. Prej, dáme si fotku? Vendo, nebudem si dávat fotku, když tam někdo zabijím. Kdo to měl tušit, že tam najednou zičně začne někdo No, očividně mečem. Holka, která má fakt dobrý meč. Ten je tak hezký. Takový motýl, no. Že jo, tam má. Nebo motýla tam má. Ten vypadá hodně dobře. No jasně. Ale teda jako zabijí tam všechny jak po másle. Je docela zajímavý, že já tebe vidím, jak běžíš na místě. Jo, já jsem byla totiž na schodech. Aha. Tak jsem běžela. Zajímavý. Jinak party se vám strašně líbí, což jako skvělý. Jako přišlo mi zajímavá i tato, ten ksicht vypadá fakt ošklivě, ale vypadá zajímavě, chápeme se. Vypadá zajímavě, ale zároveň ošklivě. OK. Jinak nevím proč, ale jo, nový mapy asi tady nebudou. Zatím nevidím o tom, no, že by nějaká byla. Já dám tu vpravo a Ježiš, Maky, já jsem teďko získal věc, kterou jsem taky chtěl, bože můj, já mám dneska štěstí na ty bedínky. To máš takových prachů. To mám z toho pásu, nějaký džemy jsem dostal. Ty jsi to pořídil, jako jsem to fakt? Říkal. Hele, koukej, mám stříkací pistolku, koukej. Fuj. Ježiši, jako pistole. Ježiš, no, myslím, já nevím, hej, lidi, to líbí. Nebo děvčata, vy si to zapamatujte, jo? Když kluk vám někdy něco jako strašně jako, že z toho nadšenej a vy mu to vlastně zhaníte, tak on je pak strašně jako smutný, chápeme se. Jo. Že prostě vám se to nelíbí. Musí se ti to líbit, boha. Ne, že bych to dělala na schvál, ale furt jo. To dělá. Hrozný. Já si koupím ještě jednu bedínku, jo. Já už to mám džemy, ne, opět. Boha, škoda.
problém dnešního Wendy. Nemám čemu. Dnešního Wendy? Řekla bych dnešních dětí, ale... Jako jo, ale více to sedí teďka na toho Wendu. No jo, ano. Hele, já jsem detektiv, teda, no. Detektiv, já jsem šerif. No, ten jak zkoumá sem, no, to je fakt úplně úžasný. On je tady zrovna za mnou. Nevidím. Víc jsem ho střelila. Vicky je taky šerif. Super, mě zabil. Střílím po jednom, kterýho jsem očividně někoho nestřelila, přitom jsem na něj mířila a zabil mě z druhé strany druhej. Wow. Dobře. Super. Pojď sem, holka. Dobrý, 4-6, já jsem sebral toho party plannera. Jo, koukám. Dlouho ti to vydrželo? Velmi dlouho, no. Dlouho jsi byl party planner. Já jsem zrovna chtěl říct, že takhle dlouho jsem snad nikdy nebyl, jo. Ne. Lidi, sorry, jestli budu zívat, teďka jsem opět dlouho zívala, vy jste to tam určitě neměli, jo. Ale dneska jsem úplně přeta, jsem taková jako hodně unavená. Sice jsem se vyspala fakt dobře, ale jsem taková ještě jako furt vyčerpaná. Nevím z čeho, jo, vím, ale to je jedno. A zívám teďka nějak často. Po dlouhý době. Hruza, ano. Já se doprčit, nevím proč, ale doteď mám od nějakého obíčka, co jsme s Vendou točili, tak mám furt zaplay shift lock. Já taky. A jako, ne, že by mi to občas jako vadilo, jo, ale už jste si mohli všimnout, že párkrát jsem to zmáčkla omylem, takže tak no. Nedívím se. Jako, taky ho mám furt zaplay, takže já si asi dám taky shift lock pryč. Já bych to pryč. Chtěla taky vypnout, no, ale... Další hra. Jsem Lina. Dobrý. A prosím, ať nejsem šerif. Zas podělaný detektiv. Fakt? Já nemám rád toho detektiva. Jaj. A jdu za tebou. Půjdeš za mnou? No, hele, čuč. A chceš, jo? Ne, nezabij mě. Dobře. Já se vezmu hackera. Dobrý. Dobře, vem si hackera. Hackuju. Umři! Dobrý. Pomáhám. Holka, aspoň. Umři. Dobrý, po mně jí dostřílel, teda nechám, jo, tebe. Sakra. Někdo zabil? Ne, já jsem chtěla zabít omylem toho svýho, co mi jakoby pomáhá v podstatě, jo. Jo, takhle. Stává se. Dobrý, já jsem nabral hrozně moc coinů, už nemůžu brát víc. Tak asi, Vendo, musíme tě zabít. Ne. Musíme. Ne. Takže... On si to vyměnil, ten týpek, co byl s náma. No. To je svinárna, co? Tak to bylo pěkně hnusný. To bylo pěkně hnusný. Tak v podstatě, když ty to tak vezmeš, tak ty můžeš dělat takovýhle svinárny, že když budu já třeba s tebou třeba šerif nebo murder, no. Tak najednou já se přehodím a můžu tě zabít. No. To mě přijde na ty týmy, že fakt dobrý, že vlastně můžeš prostě dělat takovýhle svinárny. Jo, pěkně na houby. Pěkně na houby. Hele, dáme laborku, uvidíme, jaká laborku. Byla laborka. Laborku, okej. Okay. Nevím, myslím, že jestli jsme to už měli, nebo ne. Já bych řekla, že nevím. Ale asi jo, nebo fakt? Ne. Tak jo, tak asi ne. Tohle to mi nic neříká. Zrovna mám asi to nejhorší opět, co bych mohla mít. Takže detektiva? Jo. To je úplně nejhorší, já nevím. A tady máš nemocniční lůžka. Dobře. Tady si dám coiny. Tady někdo dává party ty. Aha. Saka. Jako prostě fajn. Jak nějaký se dávám dostat? Týpek neustále po mně hází nožem a je to murder taky. Můžeš mi to vysvětlit? Tak to ti opravdu neřeknu. To chápu, no. Ale tak, jo, ahoj Vendo. Ahoj Maki, promiň. Ježiš, já mám polohu. Škoda, že takhle, když jste jako mrtví, jo, takže nemůžete chvilku tam vydržet díl, že bych si udělala jako fotku svý mrtvoly. To byl dobrý náhleďák, jako. Jako jo, no, taková mrtvá Maki, no. To byl dobrý náhleďák. Jinak tuhletu mapu jsme asi očividně fakt nehráli, protože si ji absolutně nepamatuju, navíc taková hodně hektická, hele, tady Maki. Já si ji teda vůbec nepamatuju, taková no. Hodně hektická, že úzký uličky a celkem jako velká mi tak přijde, že to není takový ten klasický... klasická jako čtyřmístná místnost a v tom jako je to nějak udělaný. Kurňa, oni se hekři prohekovali. Hekři se prohekovali. Okay. Kurňa, level 13 mám. Tak to je dobrý. Veď? Tohle já si koupím další boxík, protože za ten level up jsem získal 100 coinů. Tak co si koupím? Já si koupím normálně animal box asi. Nebo jo. Démona. Já si chci asi taky něco pořídit, ale nevím co. Co dostanu z Animal Boxu? Ježišmar, nějaký nožík.
Demon Box, ten vypadá hodně taky dobře. Viď, ta maska vypadá fajn. Ta vypadá hustě. No. Zapadá, já mám polovinu, tak bohužel. Třeba, kdybych už, za co se vůbec dostaly tyhle ty džemy? Za level teďka up. Jsem druhá nejhorší postava. Za level upy dostáváš. Takže jsi za murdra, viď? Ne, druhá nejhorší, co může být. Hunter. Ne. Nevím. Innocent. Úplný hovno dělám. Pardon. Ale je to tak. A detektiva si brát nebudu. Rozumím. Do ale prčic. Nedivím se. Bohužel, opět mi přijde, že na to nemám vůbec, jak to říct, vůbec žádný štěstí ohledně jak té role, protože nebyla jsem ani jednou hacker. Já jsem dneska už asi po třetí, no. To je jak naschválil. Zákon schválnosti, budem tomu říkat, jo. Nejsem prostě ani jednou hacker a furt umírám. Jakože tam nevydržím dlouho. Ty jo, no. To je. Hele, ber to tak, že stává se, no. No, stává se, ano. ale já za toho hackera vyhraju asi. Oh, tak to by bylo celkem fajn. Mám tak si najdeme Vendu, ať vidíme aspoň tu. Jo, víš, kdo s tebou hackuje? Kdo? Marek. Nice. Takže jako zase dobrý, kdyby si umřel ty, mám tak vyhraje aspoň on. Jak ty, máte to spolu? Ne. Tak kdo tam bude? Jseš tam ty, no. Přesně tak. Pěkně. Smula, no. Tak nevadím. A určitě si dám ještě hru, protože já chci být hacker. Maki chce aspoň být hacker. Aspoň jednou v tomhle videu. Aspoň jednou. Aspoň jednou, sakra, oni všichni chtěli Lumber Earth. Lumber? No, to nevím, co je. Počkej. To je to? To je, že tam jsou samý dřeva, jo. Má. A to jsme už měli? Ne. No, nevím, jo? Taky. Ne, nevím. Já nevím. Maki nezývej. Maki zývá. Hele, to možná neměli. Hustý. Tak jo, já si to aspoň lidi projdu. To vypadá dobře tohle. Ale tak dřeva, nějaký na lampě jsem, ale coiny si tady vezmu, že jo. Jsem tady v nějaký místnostce, tady někdo umírá. Tak aspoň ty coiny si budem brát, že jo, když jako jsme, když se takhle jsme opět úplně na baterky. Okay. Ne, že by mi to jako vadilo, jenom trošku. Vicky mě jde zabít. Ne, já nic nejsem, nech mě. Do prčic, tam je. Čau, Maki. Ryb. Opět jsem umřela jako innocent. Krása. Ok, hele, tak já si možná vezmu asi šerifa. Mohl bys si dát farbu. Dobrý, já jsem zabil Vickyho. Pecka. Mohli bysme si dát farmu. Protože chci farmu a já se na to napiju lidi. Krása, teď, abych v tom měla konečně štěstí, abych byla teda něco lepšího než innocent. Uvidíme. Co seš? Sice něco lepšího to je, ale nic moc. Co seš? Murder. Jako hunter nebo murder? Murder. Ale tak jako to zas jde, neber to tak zle. Jo, aspoň něco dělám. Já jsem hacker zas. Já mám dneska za štěstí jak sviň. Hele, jsem tam takhle ještě vezmu nějaký kojíčky, že jo? No jasně. Házení mi zrovna moc jako nejde. Ne, že bych tady někoho chtěla zabít, že jo? To je mi jako očividně taky nejde. Dobrý, už je mrtvej. Tak víš to, tady Marku? Se ani asi nevyplatí prostě ten nůž to jako schovávat. Aha. Protože stejnak smůla. Marek jde furt po mně zmetek. A co je? On je hunter. Aha. Furt po mně střílí. A ty stejnak jenom spadneš, ne? Já jsem hacker. Jaha. Ty běž pryč, Maki. Ne, opovaž se. Tam jde ještě proti tobě jedna holka, že jo? Vidím, no. Ne, on mě zrovna zastřelil! No to je čupka. A já vyhraju. Vážně mě zabil. Já jsem spokojený. Já chci být hacker. Prosím lidi, teďka si hezky sedněte ke komentářům a napište mi, ať je Maki hacker, protože chci být hacker. A teď jenom ty komentáře, že Maki hacker, Maki hacker, Maki. Takže co budeme? Já jsem detektiv. Ano, jsem innocent. Já nevím, asi jsem si to vybrala. Ty hackerský
Hned na tom začátku, veď. Ne, Maky, to nemá smysl. No, já si myslím, že to asi fakt dneska už nemá smysl. Buď jsem inocent, detektiv, budiš, nebo mě hned zabijou. No, nevím, co je lepší, zkuste mi to napsat do komentářů, co máte radši, pokud když můžete hrát, anebo hned, že vás zabiju. Já si když můžu jako hrát, i když jsem inocent, abych mohla brát coiny. No, já si myslím, že tady byste to mohli ukončit, Venda asi vyhrál. Jo, vyhrál, že? Já jsem si vzal šerifa. Ano. Takže asi jako smůla, doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo, protože mě ne, fakt ne. A snad příště, do budoucna budu mít lepší štěstí, snad. My se uvidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.